Nezapomeň, Jeffrey. Mladínek, to nejsou naši hosté. Až přijdou, tak se usmívej. Osanivé, ty sympaťáku. Ano. Mám zmapovaný celý jejich rozvrh. Jo, když o tom mluvíš, vážně jste si jistí, že se zvládnete postarat o osmileté děti a sami celý den? To má být chyták? Péče o děti je dost nebezpečná. Ha, to tak. Jo, mluvíš vážně nebo ne? A já si vás nedovedu představit při spolupráci, protože... Jak bych to řekla? Stává se to vzácně. Prosím vás. Vždycky perfektně spolupracujeme. Jsme jako dva hrášky. Krvěti a bod. Přesně. Ale no tak, mladí nektoni vidí migraci velery. Budou moc úžasný, aby způsobili nějaké problémy. Osobně jsem naprosto uvolněná. Moje heslo zní, pobav se a všechno se vyřeší. Najednou tuhle osobu vůbec neznám. Konečně! Je, to se vždycky tak kymácí. Nemůže se dočkat, až poznám Fontaine. Hodně prýma to jde. Hodně prýma to jde. Vítejte, mladí nektoni světového fanklubu mladých nektonů na Aronaxu. Nebo mám říct, v našem domově. Tohle je oceán, místo plné obrovské legrace, jako jsou krylové. Mám otázku, mladí nektoni, jste připraveni na legraci? Tak jo. Členové mojí rodiny jsou průzkumníci. Tuhle práci děláme již celé generace. Ostatní vzhlížejí ke hvězdám, ale my víme, že v temnotě pod námi září nekonečné množství záhad. Některé z nich číhají v mořích, která dávno zmizela v mýtech. Členové mojí rodiny jsou průzkumníci. A zkoumáme hloubku. Mladí nektoni. Charlie, jestli máš nějaké otázky ke své budoucí práci kapitánky ponorky, víš, koho se máš zeptat? Fontaine! Jo, přesně jí jsem měl na mysli. Má to pomíchané. Pěkný úsměv, Jeffrey. Fontaine! Četla jsem, že máš ráda mořské ptáky. Jo, Ant to napsal na mém profilu, ale... Učila jsem se křik všech 312 druhů mořských ptáků. Číslo 1, terej, červeno, nohy. A vážně je ti teprve 8? Je mi 7. 8 mi bude za měsíc. Jeffrey vypadá na plakátu větší. Krmíš ho dostatečně? Jasně. Jeffrey je jako malý mrazík. Tohle je lahodná červená chalva. Víš, že Jeffrey je nemá rád. A najednou to jíš? Mohl jsi mi to říct? Číslo 15. Albatros šelfový. Tenhle albatros není moc plachý. Pozor, mladí nektoni, je tu okamžik, na který čekáte. Představuji vám každoroční migraci vorvanů. Fiseter makrocefalus z masa a kostí. Zrovna jsem to chtěl říct. Ach jo. Tak, součástí péče o ochranu... Mami, prosím tě, nech to na mě. Součástí péče o ochranu je sledování těchto obrovských savců. Chceš říct, je sledujete? Ne tedy, nebo to jde. Na hlavního samce umístíme vysílač. Nebo býka, jak se jim obvykle lidově říká. Přesně. A tam teď míří naši rodiče. Vrátíme se za 10 minut. Užívejte si podívanou a... Zvládnete to? Jasně, že to zvládneme. A já popíšu každý krok toho fascinujícího procesu. Proč moje uši tikají? To tikání jsou... Orvani, kteří spolu mluví.
obrovským nosem vydávají nejhlasitější zvuk, který uslyšíte u savce. Děkuji, ale ne. Podívejte se z okna. Uvidíte, jak zkušený pilot dronu Bill Nekton umisťuje vysílač. Vysílač je přepevněný na hřbet. Máš signál, Fontaine? Silný a jasný. Promiňte, měli bychom se obávat tohoto? Osobně se toho obávám. Zvětšete obraz. Zjistíte, že se jedná o tenatovou síť. Je přímo v cestě těch vorovaných. Tenatová síť. Jak je daleko? 12 stupňů na sever, 3,5 námořní míle odsud. Při současné rychlosti na ně vorovaní narazí za 20 minut. Už pojeme. Co se stane, když vorovaní narazí do sítě? Sítě jsou smrtelné, tedy, nebo to jde. Jestli se do nich zapletou, mohou utonout. Fontaine, legrace, vzpomínáš? Věděli jste, že vorlani spí svisle? Taky jsem tak zkusil spát, jenže jsem spadl. Jo, na mě. Můžeš je prostříhnout, taky? Máme nůžky a Robert má ramena. Měli bychom to zvládnout. Nemáme moc času. Musíme je odstranit, než se ti vorlani dostanou. To nevypadá dobře. Nejsou to pasti na hominy. Malinké se nedostane na povrch, aby se nadechlo. Mám astma, takže s ním soucítím. Dvě vorlaní pohotovosti na jednu? Vážně? A neměli bychom zavolat vaše rodiče? Ne, mají vlastní vorlaní pohotovost. Hele, taky zvládáme pár věcí. Proč mám zrovna já zůstat s mladými Nektony? Mládě potřebuje okamžitou pomoc. Retíř je naší nejlepší možností. Ty pasti na humry jsou hodně pevně omotané. Chápe, že chci pomoci. Uklidni se, chlapče, všechno bude v pořádku. Jen sundáme ty provazy. Ante, jsi v pořádku? Ante, Ante, slyšíš mě? Ante! Ante, slyšíš mě? Jestli to dopadne špatně, dostaneme nějaký náhradní prázdninový balíček. Fontaine, nic mi není. Mládě, nechápal, co děláš. Stejně to musím zkusit. Tenatové sítě jsou tu nezákonné, ale tahle je vážně obrovská. Ve skutečnosti je horší, hele. A rybářům je úplně jedno, co chytí. Delfíny, lvouny, vorvaně, někdy bych je vážně... Já vím, já taky. Máme 8 minut, než připlavou první vorvaní. Mládě potřebuje kyslík a nedostane se na povrch. Myslím, že mě něco napadlo. A co? Víš, že v mých nejlepších plánech existuje prvek nebezpečí? To platí i pro ty nejhorší. Nech otevřenou měsíční louži a připrav postroj. To si děláš, legraci? Chceš ho vzít na palubu? Mládě, ti se to líbit nebude a matka bude vyvádět. Ale jedině tady má na kyslíku, aby přežilo. To bude velká legrace. Nemůžeme pomoct. Proč ne? Nebude se ti to líbit, ale je to nejlepší řešení. Všechno bude dobré, maličký. Dělej! Fontaine, zvedni postroj hned! Zavři měsíční louži, rychle! Potápíme se! Ne, to byla matka Morvaně. Snaží se získat zpět své mládě. Musíme si pospíšit, matka není nadšená. Tedy a tudy, vezměte tu hladici. Ano, Fontaine. Ustupte! Mládě musí být stále mokrý. Mládě, ne já!
pravidelný životní funkce nájdete. To je tep a krevní tlak? Ty jo, jsou úplně všude. Aspoň dýchá. Pokusím se být rychlý.